Jo, ale on ten meč má i docela jako velký attack speed mi přijde. Oproti tomu Greatswordu, jak jsem s ním včera hrál, tak fakt jako dává docela jako rychle ty útoky. Tak, a teďka, co já jsem to vlastně chtěl udělat? Jo, já jsem chtěl vyrobit vlastně šípy. Jo, už se chytám. Teďka, ale možná zkusím vyrobit co nejvíc toho půjde. Nejdřív teda... Nemám pro změnu dřevo. Mám tady ještě jeden nedokácený strom. Tak. Jenom v tom forestu, jo? Já jsem právě myslel, že ono se tady občas objevuje tu. I když počkat, vlastně ne, já si to pletu vlastně s těma hrobkama, kde se ti kostlivci vyskytují občas. Jo, máš pravdu. Tak, kolik máme toho dřeva? No, to bude stačit na ty šípy. To nám bude bohatě stačit. Tak, šíp z křemene, máme 60 šípů jako ohnivých, ono na toho Ektra by to asi mohlo jako stačit bohatě. Uděláme ještě jednu 20, tak a teďka vylepšení toho meče, tak. Šup, paráda. Co bychom ještě mohli? Asi nic, že? Čekat, co je potřeba vlastně na vylepšení té tuniky? Jo, kosti, to nemáme, no. Teďka mě mikne dozad, já už to vím teď. Tak. Aha, on se na mě normálně vyprd. Každopádně jídlo přebytečné a tak to dáme tu. Já nám kam dávat to nečí maso vlastně. Tak to hodíme to třeba tady, to je tež takové. Takové... Makové. Vezmeme 4, kdybychom si to chtěli dát dvakrát. Já nevím, kolik je teďka potřeba... Jestli ty rohy, co z něho padnou, jestli to stačí na to, aby jsme... Kurva, to je daleko. Jestli ty rohy, co z něho padnou, budou stačit na ten... Na ten krumpač. Najíme se už teď. A snad to, jako já myslím, že by to neměl být problém, ten Ektyr, on není úplně nejtěžší jako takhle. Ale dokáže dávat taky pěkné bomby, no. Doufám, že mám dobrý směr. Snad dám ping, ať se nasměruju přesně, jo. A teďka jsem si uvědomil, proč se moje postava jmenuje Pepek. Asi jsem z něho chtěl udělat námořníka, no. A vlastně potom z toho Ektera ten efekt je vlastně, že máme vyšší tu regeneraci staminy. No super, už se necítím od počatě, takže mi vlastně všechny ty boosty teďka padly. Bomba. Jedno prase. Teďka prasata tady budou, jo? No i když to jedno, asi tady budou teď nebo později. Aspoň to máme už teďka sebrané. Kolik je tak už je? 6, bomba. Dobre, už jsme za půlkou. Ty jo, ale ten jelen je... S hvězdičkou. Mám aspoň více teků, že tak. Paráda.
Tak ono se, jo, pravím, se to přepíná, dobrý, dobrý. Já si možná do toho Aethera začnu valit nejdříve těma ohnivýma, ať to, ať mu to dává i damage, když ho, ne, když ho zrovna nebudu hitovat. Když nevím, jak dlouho on mu to vydrží. A už bychom měli být na místě. Hele. Tady to je, už to vidím, už to vidím. Tak, jídlo máme, pití máme, já se ještě napiju teda kávy, než se do toho pustíme. A jdem na to. Počkat, šest. To spadnu ze židla s takovou. Dej pokoj. To má měl menší range, se mi zdá. Já jsem zase křivý jak paragraf. No dobře, hitlo z mě, dobrý, dobrý. A stamina není. Dobro došli. Mě zajímalo, jestli bych ho dokázal ubít i mečem. No dobré, dobré, dobré. Ale už má půlku dole. Přijde, že když ho hitnu do prdele, tak dostává větší damage. Hele, prase tu je. Normálně lovím při boss fightu prasata. Počkej. No nic tam jiná. Já bych zkusil jednu věc. Dobré, to je asi blbost. Ještě zkusím. Dobré, je to blbost, nebudu na něho chodit zblízka. Počkej, on porazil sám sebe? Nebo dostal poslední ráno? Já bych to dal možná ještě jednou pro Zichr s těma rohama. Tyjo, ale ten luk dostal docela zabratý. Kolik máme těch rohů? Dva. Já se schválně kouknu na net. Kolik ono to je třeba, ať víme, jestli to je znovu nebo ne. Tam je třeba... Kde to tu je napsané? Mě nezajímá váha. Děkuji, děkuji. Ono tady je napsané všechno, počkej, tady, materiál, jo, tak jednou to potřebuju, dobrý, tak nic, tak můžeme jít domů. Akorát, ne, nemůžeme, musíme jít ještě tady musíme jít. Ať máme ten bonus z toho bose. Tak, a cesta k druhému bosovi bude tak jako za dva dny čistého hraní. Aspoň teda u mě. Protože já zase vlastně teďka budu dělat tu bejsku, budu schromažovat materiály a teda a teda a teda. I když jako toho druhého bose bychom mohli, nevím jestli to teda nějak neupravili, tak bych dokázal vlastně zabít už i teďka, protože já znám, nebo jak já jsem ho zabíjel poprvé, tak já jsem použil takovou fintufňu. A to je vlastně, že se zakopeš pod zem. A on jak tam má ty chapadla, tak on prostě na tebe nemůže. Takže vlastně tímhle způsobem
tímhle způsobem vlastně ho jde ustřílet. Malý a slabý, ty vole. No. No, můžeme jít domů. Proč se zastavil? Tf. Čekaj, z něho padla... Hele, budeme mít možnost nosit o 10 kg navíc. A tady vlastně redukce 1% a 2%. A tady mám vlastně blocking 14% navíc, tak já si nechám tady tu povezované a i vyšší třídy. Hele, těžko říct, každopádně jako takhle bude záznam z toho streamu. Takže případně se jako na to můžeš dokoukat i zítra, nebo jak budeš mít čas. Já nevím, jestli ještě tak půl hodiny nebo hodinu ještě pojedu. Teďka s mačkou Y, mačkou X. Taky možnost. Tak, a kudy tudy vlastně domů? To jsem si vybral teda místo tak daleko od baráku. No, pojď sem. Tak, šup, šup. Tady ještě jeden. Tak, a my se vlastně teďka víceméně akorát budeme orientovat na ten temný les. S tím, že vlastně potřebujeme rudy, potřebujeme ještě získat ty stirlingové jádra. A borovice a další tady tyhle ty lepší stromy. Ty vole, to bude na dlouho. Ano, staminu. Chodem. Tak nic. Snaha byla, pokus neuspěl. Ale ten meč se mi zamlouvá, tyjo, fakt jako... Ten attack speed jako s tím damagem jako fakt jako krásně mi to licuje. K chuti. Špatný směr, kámo, špatný směr. Tyjo, ale na to, že jsme vlastně začali hrát tak hodinu a půl dozadu nebo kolik, tak to byl docela rychlovka to byla. A prej, že to neumím hrát, aha. No, zase mám špatný směr, kurňa. Tudy. Sice se furt blížím k domovu, ale furt tak jako nějak obcházím. No, každopádně, já bych možná aj vlastně s tím, jak budeme mít ten nějaký, jako ty první železné nástroje a tak. Železné, bronzové, tak. Bych asi začal dělat nějakou tu ohradu na ty prasata. Ono jako to je ještě v rámci asi několika hodin, než se k tomu dostanu, ale... Pomalým tempem jako bych se k tomu asi dostal. Ať nemusíme furt je tady nahánět a tak. To jsem nechtěl, jsem si chtěl dát toto. Já chci mít v ruce meč a louči. Je to problém? Asi jo, hele. Tak a tak. Jo, dobrý. Už to funguje. Tak, jak já chci. Ono vlastně potom ještě jak tu loď budeme stavět, tak to zabere hromadu času, ty brďo. A to ještě ani nezmiňuju to, že vlastně se musíme dostat do bažin, že se musíme dostat do hor, atd. Ty vole. To bude sranda. Tak, uděláme si teda ten krumpáč. Uděláme si krumpáč, ten mi tady sedí. No.
Toto dáme semhle. Já si postavím novou truhlu. To... To teď dám k tomu ten roh. Ať tu truhlu do té truhly můžu dávat to maso a tak. Udělá se prostě něco ve stylu kuchyně. Já to tady nemám skoro nikde narvat už. Tak, tak, tak. Tady vlastně půjde ta pavéza. A tady dám i tu louči rovnou, ať to mám všechno hotové. Nebo ať to mám všechno při jednom. No, ale kde udělat... Ono by bylo fakt jako nejlepší prostě zbourat ten barák, nebo ho prostě předělat tak, ať to je plně funkční. Jo, tady toto prostě zatím není nic extra. Já jsem tam naposledy ukládal. A dám radši manuální uložení, ono. Pro zichr. Pro zichr, ať to máme kompletní. Den šestý. Já se tu začínám dusit, no. To je nemilé, to je hodně nemilé. No. Takže, co vlastně teďka? My potřebujeme se dostat... My se potřebujeme dostat k zpracovávání kovu. Což znamená, že my musíme teďka jít a... Kolik mám šípů? Docela dost, dobrý. My musíme vlastně teďka jít do temného lesa a tam získat prostě ty stirlingové jádra. Což může i nemusí být prdel. Já hlavně nechci narazit na trola, to je pro mě. Hele, hnedka tady, počkej, to si označím, máme hnedka tady měď. Já slyším něco dupat a mi se to nelíbí. Hele, zkusíme kostlivce. První zabitý kostlivec a můžeme vlastně teďka vyrábět brašny. Co je tady? Tady bude nějaký kostlivec ještě vevnitř, ne? Ne? Tak bude nahoře. Ty schody tady mají zajímavý model. Tady není nikde truhla? To bylo fakt, že ne? Zrada. Zrada povídám. Tyjo, tady tohle vypadá trošku jak začátek bažin. No, že by se mi tam chtělo, se úplně tak jako říct nedá. A už bych sice tady mohl jako začít těžit, ale to taky ještě nechci. Zbytečně se přetížím už teď. Ale fakt mi někdo řekněte. Kde? Kde tady je ten dungeon? Já vím, že to bude poblíž hromady kamenů. Které vypadají jak... Příbytek. Ono dokonce už jsem viděl i dungeon, co bylo jako, co mělo vstup pod vodou, jako takhle skoro. Bylo zrovna nějak dobře nagenerované. S to vlastně pavezou nemůžu běhat, protože to je takové. No, ale jako už jsem tady probíhal jednoho, nenašel jsem to, tak těžko říct. Počka, tady toto... Ne. Tady? Asi taky ne. A sadím se, že já najdu ten dungeon a tam bude jenom prostě pár těch jader, že ani nebudu... Já potřebuji 10 dohromady získat. To je teďka jako náš úkol, že získat 10 prostě těch jader. Ale s tím, že vlastně máme ten modifikátor toho světa jako trošičku upravený na to, že vlastně tam padají ty surky dvakrát. By to mohlo i klapnout, ne? Doufám teda v to aspoň.
Ale fakt mi někdo pro Bůh řekněte kurňa, kde to tu je. Tam je spawner trpaslíku. To je pěkné, ale... Ty vole. No pojď. Ten šel krásně dolů. Počkej, já si možná ten spawner trošku probnu. Vím, že se vám to oši nebude líbit, mně se to taky nelíbí, že prostě nemůžeme žít spolu v harmonii, ale bohužel se nedá svítit, no. Bohužel. Jestli se neumíte přizpůsobit, a já se přizpůsobovat nechci. Kurně, já tady drtím strom místo jeho, ty vole. Škoda staminy. Wow, vedle kámo. Bylo by fajn, kdyby tady to ničení těch spawnerů mělo za vliv prostě nějaké snížení toho spawn rateu v okolí a tak. Neslyšel kostlivce, se mi zdálo? Nebo? Ne, nezdálo se mi to. Ty vole, tu jsou dva dokonce. Dup. Já jsem od něho půl metra a netrefím ho jako, když natáhnu, hej, už. No tak. Já myslím, že jsem tu našel konečně ten dungeon a ono bohužel nic, kurně. Ale ono to fakt jako tak úplně jako bralo k tomu, že to je ono. Ty vole, ale počkej, možná, že je, hele. Šestka, tak. Když to zničíme, tak by to měl být vstup. Si děláš srandu. Kurně, já jsem Sherlock. Tak, najíme se. Najíme se, ať to dávám. A držte mi všichni palce, tak. Vezmeme tady ty žluté houby. Oni dávají víc. Oni dávají víc... staminy jako do maxima. To oni budou držení na jedné hromadě a mi šla krefy. Ty vole, to ses posmolil, kámo, to ses posmolil. Dobré. Je vidět, že tady je furt ten menší buk s tou... s tou stěnou. No ale kurně, trošku mě znervozňuje, že tady není žádné to jádro vůbec. Počkat, to je dobré ze strany. Počkej, tady by mohlo být. Jdeš srandu, no tak, já potřebuji jenom pár jader. Rubín. Ruby. Hovno. Tak. Já doufám, nebo myslím si, že jdu správně. Jo. Hele, máme tady ještě další dvě možnosti, jako, nebo další dvě šance najít. Najít ty jádra. Dobře, tak máme už jenom jednu možnost. To se mi nepáčí. Ty vole, to není možné. Nezdar. Hele, tady to je. Jedno. Tak, ale my potřebujeme kurně 10. Normálně mě suší v krku už.
No, tak tohle beru jako velký neúspěch teda. Kolik? 4 máme. Šup, ať tady je ještě. Ještě něco. Uhlí si, když tak dokážeme... Hele, je tu. Parada. Uhlí si případně jako dokážeme udělat z jídla, nebo prostě... Ono, myslím, že ten nějaký workbench, co se... Nebo ta kovárna, tak. Ne workbench, kovárna vlastně. Jak máš u sebe dřevo, tak nějaký ten mod tady dovoluje, že prostě z toho dřeva si můžeš vykratit uhlí. Že to nemusíš prostě přepalovat a tak. Což je jednodušší. Ale nevím, jestli mi to dovolí... Počkat, já můžu už dělat kovárnu, nebo ne? Nemůžu akorát dělat huď a můžu dělat pec, takže vlastně já to odemknu asi skrze to. Až teprve skrze ty... Ty vole, nevím mluvit. Skrze tu huď, jakože přes vypálené ty orečka. A tady byl někde, myslím, předtím... Troll. Pokud se nepletu. Kolik máme ještě volného místa? Ty mám skoro nic. Počkat, toto nepotřebujeme. Starobylé semínko, to nazbíráme ještě toho hromadu. To nepotřebujeme teďka brát, toto tež ne. Jídla máme doma hromadu. Jsme uvolnili nějaké místo. Samozřejmě byl bych radši, kdybych měl těch jader 10, ale asi se budu... Ty mám nějaké lagy. Asi se budu muset spokojit s tím, co mám teďka. Každopádně, teďka si budeme moct už udělat brašnu, pomalu. Takže ta nosnost bude větší, budeme mít tady více slotů, ale ty sloty stejně nezaplníme. Spíš tu váhu dřív jako zaberem celou. Hele, šmorůvky, berem. Čím víc šmorůvek budeme mít, tím více křaků potom můžeme udělat. No, myslím, že z pěti těch borůvek si můžeme udělat mít jeden vlastní křak. Což je docela good. Tak. Kolik máme? 7 cínů. Takže potřebujeme teďka 14 mědi. Aha, my jsme plní už, dobře. Dobře tedy. Takže jdeme domů, nebudem to teďka hrotit nějak. Tady stejně asi žádný dungeon teďka nenajdem. Ty vole. Jsem normálně vykryl na poslední chvilku. Tady ten makur na dvě hvězdičky, ten mi dá poprdeli jak malej. Sorry, já nechci být vulgární, ale občas to prostě ujede. Ale nic jako epického z něho nepadlo. Super, teďka mi dal poison. Padlo z něho něco lepšího? Nepadlo, že? Akorát já jsem dostal hit. Hele, v prvé řadě, co uděláme, tak je, že si vlastně vyrobíme si sekírku. Vyrobíme si sekírku a hrábě. Ať můžeme farmařit a dělat ty vlastně, nebo kácet ty lepší stromy už. Takhle bych to viděl asi jako plán. A tam je další spawner, jakoby, nebo nějaké to je jejich hlavní místo. Čekaj, tu pavezu dám dopryč na chvilku, ať mě to nespomaluje furt. Stejně teďka nebojujem vůbec. Ale já mám takový pocit, že tady byl někde ten troll, tyjo.